Dobrý den, tady Jan a Jana. Zdravíme vás z jedné z nejstarších parfumérií v České republice. A v nejstarší parfumérii máme novinky. Jaké máme novinky pro tento měsíc? Tak novinky je hodně. A my začneme parfémy, potom se odstneme zase na jiné straně. A to bude o kosmetice. To bude o pěstící péči, ano. A co se týče těch novinek, proč je jich tolik? Je to kvůli tomu, že se to pozdrželo tou koronou všechno? Určitě. Teď každý distributor se snaží co nejvíce novinek udat do parfumérií. My máme tu výhodu, že i během korony jsme mohli pracovat. A tím pádem jsme ty novinky sledovali daleko více než třeba jiné parfumérie, takže opravdu už máme naskladněno a připraveno. A první novinkou máme od Naomi Campbell. Je to toaletní voda. Je to Cat Deluxe Silver. Mm-hmm. Je to novinka na rok 2021. Je lehoučka. Já už jsem si to tu připravil pro tebe. No je taková lehká, svěží, je mladistvá. A zároveň jsou v ní květinky. Ale není to do sladká, je do svěží. Paradoxně, mladistvá vůně, produkovaná jednou z nejstarších top modelek na světě, si myslím. Tak super, jako. Další máme? Máme tady od Marka Jacobse Daisy Oysou Intense, takže intenzivní verze původní Daisy. Mm-hmm. Ta už je trošku dosladká, ale když jsem ji zkoušel celý den nechat na papírku, tak byla lehčí. Přijde mi lehčí, než na co jsou diváci zvyklí, třeba u toho Perfect Marc Jacobs, který je sladší, ten byl loni jako novinka. Teď je novinka tady ta Oysou Intense. Takže kdo zná Marc Jacobs, tu značku, tak si určitě přijde na své tady v tom. Určitě. Samozřejmě dvě velikosti. Potom úplná novinka od Escady, je to limitovaná edice. Takže bude jenom na léto a je to Candy Love, je to toaletní voda ve dvou velikostech, má krásný tvar srdce, myslím si, že měla vyjít už na Valentína, ale pozdrželo se to, každopádně je to letošní novinka a ta už je sladká. Ta už je sladká, ale není těžká. Ta je hodně sladká, cítím tam hlavně hrušku. Hruška. Já osobně teda. Podle obalu, já myslím, že naše jakoby podezření, naše domněnka je správná, že to mělo být na Valentína, ale bohužel korona je korona, korona si prostě určuje svoje pravidla. Tak, a teď tady máme pánskou vůni ještě. Máme tu dámskou i pánskou vůni od firmy Davidov, která vydala tyhle ty novinky pro rok 2021 ve stejný den. Je to Davidov Cool Water, který už známe, ale parfumovaná voda, proto je i v tmavším obalu. Je to jedna z nejstarších vůní od Davidova. Je to odvozenina. A to je klasika, ale hele, tohle je vůní teda. Je to klasika. Oni dodrželi i flakóny, kde mají ty původní flakóny, ve kterých byl Cool Water. A pak samozřejmě její pánská verze, která je lehce kořeněná, ale jde do svěží. Klasika taky. Úplně to znám. Úplně prostě to je vůně, kterou cítím hodně často. Taková klasická, prostě s tím nemůžete šlápnout vedle, když nevíte, co si vybrat, tak tahle vůně vlastně sedí úplně každému. Určitě. Ale i přesto bych diváky rád upozornil, že je lepší přijít k nám si vyzkoušet přímo na kůži. Přesně tak, protože na každém člověku voní každá vůně jinak a tady na tom papírku je to trošku zkreslené. Proto vždycky, když si kupujete parfémy, zkoušejte to na sobě. Ale nekombinujte jich zase tolik, že jo? Určitě. Tak jo? A kouzlem jsme se přenesli od parfému k pěstící péči. Honzíku, co tady máme? Tak máme tu další novinky. A to jsou bulharské bylinky, konkrétně levandule. Potom tu máme bomby do koupele. A ještě takové mídlo s levandulí. Levandule, ta je složka, která se používá především na problematickou pleť
A má taky nějaké dezinfekční účinky, jsem slyšela. Má nejenom dezinfekční účinky, ale pomáhá třeba při spánku. Proto je to příjemná vůně a lidé po ní často usínají. To je pravda, protože oni existují i takový ty spreje na polštář s levandulí, ale když si tím namažete třeba ruce, tak už si ten sprej nemusíte dávat na polštář, protože to cítíte ze sebe. A je to, myslím si, že i ekonomičtější, protože ta cena toho krému na ruce je opět, řekla bych, až směšná, Honzi. Je. A tenhle ten krém na ruce je za 39 korun. A opravdu on i klidní, takže když jsem měl teď nedávno drobnou alergickou reakci, tak jsem si to natřel tímhle krémem. A alergickou reakci to sklidnilo. Sklidnilo toto svědění nepříjemné, které doprovází většina těch kožních alergických reakcí. Potom dál tady je tekuté mýdlo a klasické pevné mýdlo. Jak jsem již říkal, upřednostňuji pevné mýdlo. To tekuté je na takové to běžné mytí rukou. To pevné i na obličej. On ten obličej potom krásně nejenom voní, ale sklidní tu pleť. Takže znovu spíš večer. A ten extrakt z té levandule, tak jsou opravdu úplně příjemný i přes ten den, protože když máš třeba stres, tak ta levandule krásně uvolní. To je pravda. Proto jsou taky Francouzi takový krásně uvolněný, zvláště z Provence. A ještě jsem chtěla říct, že mám hodně kamarádek, který používají právě přípravky z levandulí proti akné. A opravdu musím říct, že ten výsledek na nich je vidět. Zdravím. A tím jsme vlastně dokončili dnešní novinky a budeme se těšit zase příště na Kladně u Janoutu. Mějte se krásně, ahoj. Mějte se krásně.